Kamera i jede. Jeden. A jsem o 5 kg lehčí. OK, ještě. Dobré, pojď. Ne, ještě jednou. Ne, pojď, pojď. A jsem o 5 kg lehčí. Dobré, pojď, pojď. Páte, dobře. Ale tady, Jirko, jak tam děláš, ticho, to je super. Ticho, znovu Čeněk mluvil, jedem. Čeněk má trošku problémy, že mluví ve scéně vždycky, jo. Co, hej? Jedem ticho. A jsem o 5 kg lehčí. To je super, a dáme to ještě 2x nakonec. Do foroty. Do poroty, prostě. Do foroty. A jsem o 5 kg lehčí. Zvuk špatný, tak naposled. Poprosím nerozbalovat nic. Tome, Tome, Tome. Prosím, ticho, prosím. OK. Naposled, jedem. Akce. A jsem o 5 kg lehčí. Super.